A jak tam funguje mezi ženama ego? Protože my chlapi to ego máme většinou jako hodně silně vyvinutý. Jak je to vlastně s egem u vás v organizaci? My tam naopak musíme ego učit. Jo, takže a to je naprosto... Jak se dá naučit ego? Je strašně důležitý, aby se ženy nebály podepsat pod vlastní práci, protože to naopak máme hrozně málo. Ženy velice často čekají, až si jejich dobré práce někdo všimne. A to je hlavní důvod, proč ženy nepostupují v tom kariérním žebříčku tak rychle jako muži, protože si často o to povýšení neřeknou, nejsou schopní se podepsat pod tím, co byla jejich práce. Proto já se každý rok, máme takový výroční pohovory s manažerama, ptám nejenom, co považujete za klíčové výsledky naší organizace, ale co je tvůj klíčový dopad a co ty vnímáš, že se ti hodně povedlo v rámci té organizace, co naopak nepovedlo tobě. A snažím se je vlastně naučit to, že si mají opravdu jako odfiltrovat od toho šumu tu kolektivní spolupráci. To tam máme perfektní, jo? Ten náš tým to dokázal a tak, ale my potřebujeme umět opravdu i ten osobní jako branding v tom, jako co opravdu se stalo díky mně. Takže my se to musíme učit.